гаджет светлый красный. Frontmana a zpěváka kapely Lucie Davida Kollera netřeba více představovat. Na letošním Rock for People se představil se solovým projektem, ale během vystoupení divákům naservíroval i starší hudební kousky a publikum zpívalo. Fanoušci se nechali strhnout a tančilo se i v sedě. Já už jsem tu byla minulý rok na Lucii a byli úplně výborní. Dramaturgii a účinkování muzikantů řeší organizátoři několik měsíců předem. My máme velikou radost vlastně z každého jména, jako které na festivalu je, protože Michal Tomes a Petr Forst, kteří jsou vlastně hlavami nebo dvěma hlavami toho festivalu, tak každé to jméno vybírají opravdu hodně osobně a hodně srdečně a pod každé se můžou podepsat. S každým je spojený nějaký příběh a každé z nich jako to, má to místo na programu poměrně jasné a definované. Jaké hudební chuťovky organizátoři připraví na další ročník Rock for People je zatím tajemstvím, ale příznivci tohoto festivalu se je dozvědí s dostatečným předstihem.